jsme tady začali špatně. Pojali jsme 2-0. Předtím jsme se trošku zvedli, dostali jsme se do tlaku, vyrovnali jsme na 2-2, měli jsme tam nějaké šance. Bohužel dostali jsme ke konci třetiny gól na 3-2. Třetí třetinu. Asi to každý srovná, jak chce. Tak my jsme po zápase v Litoměřicích, kdy jsme ztratili 2 body. Dneska chtěli za každou cenu vítězství za 3 body. To se nám povedlo, střelili jsme 6 gólů, s tím jsme spokojení. Bohužel sami jsme si to zkomplikovali za stavu 2-0, kdy jsme nechali Ústí zbytečně dotáhnout. A tam jsme vyrobili, už i v první třetině jsme vyrobili hrozné množství chyb. Tam nás naštěstí podržel golman ještě, ale ve druhé třetině znova chyby, často přečíslení Ústí na nás a srovnali. Ve třetí třetině jsme zápas rozhodli.